Elektronické aukce pro domácnosti loni zažily obrovský úspěch. Staly se také jedním z témat největší výstavy týkající se vytápění a úspor energie Infoterma 2014. Jaký očekáváte vývoj v tomto roce, kdy dodavatelé o něco snížili své ceny? Pro nás loňský rok byl průkopnický, co se týče domácností, protože jsme 8 let dělali komerční sektor a v loňském roce jsme premiérově udělali 13. března ve 13 hodin 13 minut první aukci pro město Říčany, která dopadla úspěšně a vlastně odstartovala výsledky loňského roku, které bylo obsloužení 660 měst a obcí v České republice, kde jsme zagregovali v měsíčních intervalech přes 20 000 domácností. 92% z nich, z těch 20 000, ušetřilo víc než 20%. A myslím si, že se odstartoval nový trend i pro dodavatele, že se našla nová distribuční cesta, jak obsloužit domácnosti, to znamená jednotlivé občany, a nabídnout jim výhodnější cenu tím, že vlastně je dáme dohromady. To znamená, že náklady toho dodavatele nejsou tak velké na tu obchodní službu, kterou děláme my. My jsme s velkou nedočkavostí čekali na výsledky první aukce lednové aukce, protože na trhu proběhly informace, že se bude cena elektřiny a plynu snižovat, tak jsme čekali, jak se projeví ten produkt jakoby v podobě té agregované poptávky toho sdružení. No a opět to dopadlo výborně. Takže je vysoký předpoklad, že se projevuje, že i ceny, které jsou nastavené na energetickém regulačním úřadě ze strany dodavatelů, tak jsme schopni sdružením zase těch podnikatelů anebo občanů dosáhnout fajn ceny. Určitě je přínosem. Pokud se sníží cena, vždycky je to lepší. Není otázka jenom vlastní energie, je otázka i toho, co k tomu všechno patří. Jak je tedy možné elektronické aukce využít? Princip je jednoduchý. Když půjdete vy na kontaktní místo, budete chtít levnější elektřinu, tak samozřejmě ten předpoklad, že dostanete levnější cenu, když prostě budete chtít třeba 20 000 za elektřinu anebo 30 000 za zemní plyn, tak ten prostor tam není velký. Pak, když se zeptáme společně, to znamená, že bude 1000 domácností a bude tam za 30 milionů, tak ten předpoklad je vysoký. Takže co proto má člověk udělat? Tak jednak může na našich stránkách si požádat, aby jsme mu přidělili obchodního partnera, který vlastně za tím klientem přijede. Potřebujeme smlouvu a roční vyúčtování a vlastně nepotřebujeme už vůbec nic. Pak už jenom oznamujeme tomu našemu klientovi, jestli ušetřil. Pak, když ušetřil, tak mu zajistíme smlouvu s novým vítězným dodavatelem, včetně všech administrativních úkonů u operátora trhu, to znamená s převodem odběrného místa. Když neušetří, tak v podstatě se pro něho nic neděje a pokračuje dál u toho svého dodavatele. Zároveň je to možné použít i jako benefity pro zaměstnance. To znamená stejný moment, jak byl, že Říčany ušetřili ve městě a nabídli to svým občanům, tak je možné, že podnikatelé, kteří ušetří ve své fabrice, tak toto mohou použít i jako benefit pro své zaměstnance, což si myslím, že může být jako velmi zajímavý sociální prvek v komunikaci. Myslím, že je to věc výhodná, pokud jsou dodrženy všechny podmínky. Vzhledem k uvolnění trhu s plynem a s ostatníma energiemi, tak samozřejmě každý si může vybrat, co považuje za nejvýhodnější. Jste připraveni na zvýšený zájem lidí o úspory touto formou? Jaký předpokládáte vývoj? My tímto produktem sledujeme ještě jeden cíl, a to je nabídnout našim obchodním partnerům prožití bohatého života. Vysvětlím. Bohatý život se skládá z toho, že člověk žije v lidskosti, žije v lásce, to znamená, že má ty základní lidské parametry a ty hodnoty a z toho může si prožít život takový, jaký chce, podle svých představ. Protože svět oplývá hojností, to znamená, že je možné, aby si každý člověk na to sáhl. A produkt eCentre je právě jeho nástrojem. To znamená, když lidé mohou obsluhovat sami sebe navzájem, to znamená, že pak, když vaše manželka zjistí, že jste ušetřil na elektřině doma, no proč by to nemohla říct svým kamarádkám? A zároveň u toho si vydělat peníze, protože samozřejmě peníze jsou energie, takže tu je třeba tam pouštět. A naše představa je, že vlastně chceme přes 1000 obchodních partnerů v tomto roce. Chceme budovat stálá kontaktní místa, tak aby vlastně lidi byli obsluhováni, ale zároveň nabídnout lidem, aby se o sebe postarali navzájem.
A tímto produktem to může být velmi fajn, protože vedle toho jedeme vzdělávacím procesem, to znamená, že můžeme vlastně těm lidem umožnit vydělat si peníze, ale když člověk vydělává peníze, tak jde to lépe, když ví, co s něma bude dělat.